Příjemný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Posloucháte Svobodný vysílač CS, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Posloucháte cyklus pořadu Hovory u Klábosnice, odbyla 19. hodina. To znamená, že jsme tu opět my s našimi pořady. Kolem Jiřího Kobzy se nedávno strhl mediální povyk v souvislosti s hlasováním na konferenci pražského regionálního klubu SPD. Uniklý e-mail potvrzuje, že Jiří Kobza vyjadřoval otevřený nesouhlas se stylem a způsobem vedení staronového předsedy Vítězslava Nováka a přesvědčoval členy, že je čas na změnu a že právě on by se měl stát novým předsedou pražského klubu SPD. Dříve ovšem vyvstaly četné spekulace o tom, že Jiří Kobza ani o post předsedy pražského klubu SPD, ani o zařazení na čelní místa kandidátky do Evropského parlamentu neusiloval, protože by potom nestíhal jak současnou českou agendu, tak by ani neměl tolik času pro svou rodinu. Tvrdý bojovník proti islámu, anebo slabý diplomat v postupu ve stranické hierarchii hnutí. Byl vytlačený zákulisními kmotry, anebo šlo o čistou volbu, když jedna konference musela být odvolaná pro špatné řízení samotným předsedou. A jaké jsou jeho skutečné vztahy k Izraeli ve srovnání s procesováním autentických českých národních zájmů? Možná se na všechny tyto otázky dozvíme odpovědi v následujících desítkách minut. A proto už u nás ve studiu vítáme poslance hnutí SPD a zároveň místopředsedu zahraničního výboru Jiřího Kobzu. Jirko, ahoj. Ahoj Vítku a dobrý večer posluchačům. Abychom postupovali systematicky, analyticky, tak já jsem se rozhodl, že tento pořad rozdělím na tři části. Regionální klub SPD Praha, to bude první část, potom druhá část kandidatura do Evropského parlamentu a třetí část tvůj biznis a vztah k Izraeli. Zkusme tady nejprve se věnovat první fázi a to je tvoje kandidatura do funkce předsedy pražského regionálního klubu SPD. Ty jsi v pražském klubu SPD působil dlouhá léta jako místopředseda, ale ještě 20. února 2019 jsem na otisku stránky serveru Wayback Machine, to je taková stránka, kde se člověk může zobrazit stránku kopii, respektive zrcadlovou kopii k určitému datu, SPD.cz našel následující, cituji: bylo zvolené nové předsednictvo. Předsedou zůstává Vítězslav Novák, místo předsedy Robert Vašíček a Jiří Kobza. Ovšem, když si klikneme na stránky SPD.cz aktuálního data, je tu uvedený Vítězslav Novák jako předseda, ale vedle místo předsedy Roberta Vašíčka tě vystřídal Jan Čížek. Jiří Kobza tady už nefiguruje. Zkus nám na úvod vysvětlit, jak je to možné. Poprvé si zvolen byl, po druhé už nikoli. Jak je to možné? Tak já bych v první řadě se vrátil na tu úplně původní větu, kterou si řekl o té mediální kampani, protože si myslím, že pak, když se do někoho trefuje Eronet, tak to nemůžeme považovat za mediální kampaň. A co se týče pražské konference, tak ta původní, na které jsem byl zvolený teda místopředsedou, se protáhla dlouho, byly tam nějaké formální nedostatky a hlavně protože k závěru té konference už jelo poslední metro a řada delegátů, aby se vůbec dostali domů, tak byla nucena odejít, takže ta konference vlastně neodhlasovala usnesení, čímž byla neplatná. Takže se musela udělat nová konference, na které proběhlo nové hlasování, na kterém jsem teda já už zvolen nebyl. A tím pádem vlastně já jsem tím místopředsedou nikdy nebyl, jak se říkal, že jsem působil jako dlouhá léta nepůsobil. Já jsem v pražské organizaci působil jako zakládající koordinátor, protože já jsem jeden ze zakladatelů SPD. A že před 27. lednem 2019 si nefiguroval jako místopředseda pražského klubu SPD? Ne. Takže já jsem právě naopak v létě 15 působil jako první koordinátor, to znamená, nabírali jsme první členy, dělali jsme první evidenci, první konferenci. Potom, protože jsem byl původem ze Středočeského kraje, tak jsem tuto funkci předal dalším koordinátorům, to byl Robert Brunslík a Marcel Simonides, kteří přivedli vlastně tu pražskou organizaci k volební konferenci, na které bylo zvoleno stávající předchozí předsednictvo, to znamená Vítězslav Nová předseda, Věra Příhodová a Lenka Zumrová místopředsedkyně. A tomuto vedení skončil mandát tříletý, který máme ve Stanovách, to znamená došlo k nové konferenci. Na této konferenci jsem byl teda zvolen místopředsedou, což je popravdě řečeno post, do kterého mě spíš uvrtali kolegové, než popravdě řečeno, že bych se o to nějak drásal, protože moje politická práce je někde úplně jinde, než v tom partajničení, když to řeknu takhle.
ale tím, že byla tato konference zneplatněná, tak v podstatě já jsem se tím místopředsedou nikdy nestal. Jo? Třeba, že jsi byl uvedený na stránkách SPD po nějakou dobu jako oficiální místopředseda. To jako nevím, jak to tam mohlo být, jako to bylo nějak mimo mě, bez mojí zásluhy, nevím, kdo to tam dal, mohl to být nějaký informační šum, ale trvalo to vlastně, protože ta konference byla zneplatněná. Ano. To znamená, že ty výsledky voleb, které neprošly usnesením, nebyly nikdy platné. Jo? Takže tam prostě to dopadlo takhle. No a co se týče toho e-mailu, který unikl na veřejnost, když jsem tam výslovně psal, že se jedná o vnitřní materiál a je to informace pro členy, tak samozřejmě já mám představu o struktuře a způsobu práce pražské organizace, která je moje, a chtěl jsem ji nabídnout členům jako alternativu. Členové se rozhodli, že si zvolili prostě vedení, jaký si zvolili. Ty jsi před chvílí říkal, že neusiluješ o takzvané partajní čení, to znamená, že se nedareš do takovýchto funkcích, ale teď tvrdíš něco, co je v přímém rozporu s tím, co jsi říkal minule. No, kdybys mi neskákal do řeči, já bych to vysvětlil. Jo. Protože zase, jak říkám, byl jsem do toho tak nějak upovídán kolegy, kteří říkali, hele, jako přece jenom. Myslíme si, že by to mohlo fungovat trochu jinak, myslíme si, že by to mohlo jít líp, myslíme si, že by se to mělo dělat důkladněji. Roli hraje také, že v podstatě já mám hodně styků na mezinárodní úrovni i s partnerskýma stranama, které jsou vlastně v Evropě. Takže v podstatě říkali, dobře, tak uděláme alternativu, navrhneme. No a to je tak asi celý. Ty jsi tak nepopulárním a tak špatným politikem, že jsi nebyl zvolen ve druhé konferenci 23. března ani jako místopředseda pražského klubu? Třeba, že ta první byla neplatná samozřejmě. Tak možná pro někoho jsem nepopulární. Jako fakt je ten, že teďko odbočím trošku, když jsem si přečetl materiály, které si o mě sbírá Evropská rada, protože tam zakládáme vlastně další frakci. K tomu se dostaneme do Štrasburu, to mě hodně zajímá. No. Vlasteneckých stran, tak jsem se taky nestačil divit. Jo. Jsem slavnej. No, oni si tam sbírají materiály o všech. Praští členové se rozhodli tak, jak se rozhodli, asi proto měli své důvody, které já nemusím vědět, ani nevím. No a je to prostě tak, no já se konečně můžu věnovat svojí práci. První konference pražského klubu SPD se konala 27. ledna 2019, jak jsme uvedli, na které jsi byl zvolený jako místopředsedou tedy, ale o dva měsíce později, 23. března 2019, v té opakované konferenci, opravené, řekněme, už jsi zvolený nebyl. Myslíš, že členové pražské SPD přehodnotili za pouhé dva měsíce takto dramaticky jejich volební preference na tebe jako místopředsedu? Co myslíš, že se změnilo za ty dva měsíce, že jsi najednou zvolen nebyl? To si netroufnu hodnotit. On taky hodně záleží na tom, kdo tam zrovna přišel, kdo tam nebyl, kdo odešel, a to tyhle důvody já asi nemůžu hodnotit. Takže nevíš, jestli si třeba po druhé. Že by mě lidi přišli nadávat a říkat, že takovýho troubu nikdy nezvolej, tak to se mi nestalo. Myslíš, že si po druhé nebyl zvolen díky, řekněme, zmatečnému hlasování na první konferenci, nebo že si skutečně během těch dvou měsíců najednou z ničeho nic ztratil u pražských členů SPD důvěru? A tak třeba naopak jako stávající vedení tu důvěru nějakým způsobem získalo, která byla větší než ta, kterou cítili ke mně. Já nevím, opravdu to nemám tyto informace. Jak říkám, já se v tomhle v tom světě moc nepohybuju. Musím se přiznat, že ani mi to nedělá nějakou rozkoš se o tom dohadovat, protože moje práce je zahraniční politika. Ambice je prostě zastavit pár zdrcujících smluv, které se na nás valí z Evropské unie. A to ostatní je v podstatě taková nadstavba, že bych měl víc práce za stejný peníze, když to řeknu takhle. Nový místopředseda Jan Čížek je majitelem firmy Strategic Consulting SRO pod Rapidem Vinohrady Praha 10, která tiskne několik desítek radničních listů pro samosprávy v celé České republice. A s touto agenturou Strategic Consulting je spojovaný pražský kmotr Tomáš Hrdlička. Co si myslíš o vazbách Jana Čížka a pražského kmotra Tomáše Hrdličky? O tom se často spekuluje. Spekuluje, četl jsem hodně věcí, které se tímto zabývaly, ale musím se přiznat, že nemám žádné informace. S panem Čížkem nejezdím na společnou dovolenou a nějakým způsobem nejezdím ani s panem Hrdličkou. Prostě, abych to řekl, výhoda a nevýhoda mojí práce je ta, že dohromady nikdo jí nerozumí. Takže mě nechávají být.
Možná tvým informacím pomůžeme třeba s tou zprávou, že Jan Čížek je bývalým spolužákem starosty Praha 10 Milana Richtera za ODS a Milan Richter patří k jednomu z nejbližších přátel Tomáše Hrdličky. Byli spolu dokonce i na dovolené, možná na to si narážel, ještě společně s Romanem Janouškem. Ani to ti neposkytuje určité vodítko na napojení místopředsedy pražské SPD Jana Čížka na Tomáše Hrdličku? Jak říkám, může to být vodítko, ale já k tomu nemám žádné informace jiné než z veřejných zdrojů, anebo... Ty nejsou dostatečně důvěryhodné pro tebe. No, veřejné zdroje u nás. Tak dá se to ověřit i podle fotografií no. Například a tak dále. Určitě, ale jako není na mě asi, abych to hodnotil, protože já ani nejsem členem předsednictva SPD jako takovýho, takže... A přece jenom jsou to tví přímí nadřízení, řekněme, protože jsi členem pražského klubu SPD a hnutí SPD jako takového. Nemělo by se hnutí SPD starat spíše, na koho jsou napojení jeho exponovaní členové, řekněme? Tak já věřím, že od toho jsou novináři, aby se o to starali. My se o to staráme, třeba, co třeba informace, že vydavatelem novin SPD na vlastní oči byl prodejce aut Michal Klement, majitel agentury Praha na vlastní oči SRO a vypracování novin SPD si u něj objednala právě firma Strategic Consulting Jana Čížka. A Jan Čížek přiznal, že Michal Klement je jeho synovcem a noviny vydávají společně. Ale Michal Klement, vydavatel novin SPD a zároveň synovec Jana Čížka, má také vazby na Tomáše Hrdličku, stejně jako na Jana Charouze, syna Antonína Charouze, kteří vlastní ten autosalon, ve kterém vydavatel novin SPD Michal Klement pracoval. Ani tato další souvislost ti nenapoví, nebo co by si na toto řekl? Protože to jsou hodně zajímavé informace, no, podle mě. Informace jsou to zajímavé, určitě bude stát za to se potom podívat. Ale teď v tento moment jako nevím, protože slyším je od tebe poprvně, jo? Takže nevím, jak to mám hodnotit. Jasně. Já jenom nadnesu, že ale, jak říkám, prostě. Tyto souvislosti mě hrozně baví, fascinují, takže já to mám opravdu ověřené, ale to nevadí. Takže ty o tom to nic nevíš, ani si se nepokoušel zjišťovat, kdo jsou tví nejbližší spolupracovníci v podstatě, protože nezdá se ti poněkud podivné, že znáš tolik podrobností o islámu, ale vůbec nic nevíš o tvých nejbližších spolupracovnicích, ve které bys měl vkládat maximální důvěru. Tak já jsem v tomhle směru takový ten nezávislý radikál, jak se říká. Ale jsou to zajímavé informace, které mi říká, že bude stát za to se potom podívat. Jan Čížek vydával v Brně noviny SPD a zároveň vydával v Chomutově radniční noviny za doby působení primátorky Ivany Řápkové, také z ODS, stejně tak jako na Praze 10 za doby Milana Richtera, také ODS. Jan Čížek kandidoval tedy za SPD 5. a 6. října 2018 v komunálních volbách v Praze, kde byl zařazený na třetí místo kandidátky. Získal 14 637 preferenčních hlasů. Robert Vašíček na 9. místě kandidátky komunálních voleb 18 SPD získal 14 147 hlasů. Vítězslav Novák, současný předseda na 4. místě kandidátky komunálek minulý rok, získal 14 447 preferenčních hlasů. Jiří Kobza získal preferenčních hlasů 15 021. Je tedy zcela jasné a prokazatelné na číslech, protože mám rád čísla, žádné omáčky, prostě čísla jasně hovoří. No, ta čísla tady mám napsaná, ostatní jedu z hlavy. Je tedy zcela jasné, že prokazatelné na číslech, že Jiří Kobza byl v komunálních volbách 2018 ze současného předsednictva pražského klubu SPD naprosto jednoznačně nejúspěšnějším. A teď mě prozraď. Nemělo by předsednictvo pražského klubu SPD zohlednit a kopírovat popularitu politika u občanů spíše než nějaké, řekněme, politické zákulisní tajné dohody? No, popravdě řečeno, já jsem souhlasil s tím, že budu napsaný na kandidáce do komunálek s podmínkou, že po mně nebudou nic chtít. Protože, jak říkám, moje práce je prostě někde jiné. Co kdyby si vyhrál, také by po tobě nemohli nic chtít? Myslíš, že občané by to ocenili? Tvou píli? musím se přiznat, že jsem kvůli této otázce strávil několik bezesných nocí. Ale já si myslím, že moje pozice v hnutí je daná tím, co vím, tím, co umím, tím, co dělám. Že ti přijde jako transparentní způsob, kdy ty jako nejúspěšnější kandidát ze současného předsednictva v komunálkách 2018, právě jsme si to uvedli na číslech, tak je zcela z tohoto předsednictva vyřazen, to by to přijde skutečně normální?
No, Pražáci, členové pražské organizace hlasovali, jak hlasovali. Bylo to transparentní, bylo to tajné hlasování. Volební komise to počítala, dozorovala, takže hlasovali, jak hlasovali. Nevím, co k tomu říct jinýho. No, tak se zeptám takto. Jakou důvěru mezi občany vzbuzuje hnutí, které si do svého čela nevolí ty osoby, které se těší největší popularitě mezi občany? Lidé, kteří vkládají důvěru do tvojí osoby, tak potom zjistí, že tě hnutí odsouvá mimo vedoucí pozice. Co bys poradil takovým lidem, kteří tě zvolili, že si mají myslet? Stojí jim to vůbec za to příště opět toho Jirku Kobzu volit, když vidí, že se jejich volba neodráží v postupu jejich favorita ve stranické hierarchii? Jakou mají potom motivaci tě příště znovu volit? Jak bys je pozbudil? Hele, Vítku, mě je 63 a moje ambice je v tom místě, na kterým jsem teďko. Takže já se popravdě řešeno do nějakých vedoucích funkcí ani necpu, protože... Ale to nevadí, ale tam tě zakroužkovali lidé. Jo, ten čas, který mám, ten prostě chci využít pro to, co jsem říkal. A co se týče popularity, nepopularity, konec konců podívej se, co se děje v ODS a jakým způsobem bylo naloženo s Václavem Klausem mladším, který má určitě větší popularitu, než mám já. A přesto všechno jeho vlastní nejbližší zlikvidovali jak dělnickou třídu. Takže já si myslím, že rozhodují. Chceš říct, že by si dopadl stejně jako Václav Klaus mladší, pokud by si se dral o nějaké vedoucí pozice? Tak no, to nevím. Nebo že si srovnáváš s Václavem Klausem mladším? Jaká je ta analogie mezi tím? Srovnávám tu popularitu a přístup strany k populárním politikům. Jo? A teď jsme přetrhniť. Mluvil jsi o Václavu Klausi mladším a v podstatě jsem se tě ptal, jakou důvěru mají lidé v to, když jejich favorit nepostupuje. Já doufám, že já tu důvěru mám, protože nevím, že bych udělal někde nějaký podraz, když samozřejmě jsou lidi, kteří vidí svět jinýma očima, než je vidím já, jsou lidi, kteří mě vyčítají, že nejsem dostatečně protiruský, jsou lidi, kteří mě vyčítají, že neprosazuji, aby se bývalí členové KSČ věšeli po lucernách a podobně, ale já si myslím, že prostě je dost lidí, kteří souhlasí s tím, co dělám a souhlasí s tím, jak to dělám, takže já si myslím, že důvěru těchto lidí já jsem nesklamal. A zase vidím prostě ten svůj hlavní úkol v zahraniční politice, v evropské politice, v tom, že se snažím pro Českou republiku zachránit, co se ještě dá, pokud se vůbec něco dá zachránit, jo, po přístupu k Lisabonské smlouvě. Ale to je zase na dlouhý rozhovor na téma Evropské unie. Tomu můžeme udělat právě speciál právě k těmto smlouvám všem, až se říká New Yorkské deklarace, Istanbulské smlouvy a tak dále. Ale drobná rekapitulace tady ještě před písničkou. První konference pražského klubu SPD se konala 27. ledna 2019 a kvůli zmatečnému vedení tu bylo zaznamenané mnoho chyb, takže se rozhodlo, že se konference bude opakovat. A na této konferenci si byl ještě zvolený jako místopředsedou pražského klubu hnutí. A druhá opakovaná konference se konala v sobotu 23. března 2019 a tady byl už zvolený Jan Čížek jako první a Robert Vašíček jako druhý místopředseda. Ovšem podle mnoha svědectví i tuto konferenci provázelo mnoho zmatků a chaosu. Viz legendární výrok Ivana Davida, spojený s jeho předčasným obchodem, který se ukázal být jako hoax, protože Ivan David sice odešel dříve, ale nic prohlásit neměl v tomto směru, jak proběhlo médii. Ale tady si už tedy zvolený nebyl ani jako místopředseda. Ty důvody v podstatě ty jsme si uvedli. Jaké důvody by si spatřoval v tom, že si nebyl zvolený ani jako místopředseda, když si usiloval dokonce o pozici předsedy, což vzhledem k tvojí dlouholeté praxi jako ostříleného diplomata by bylo více než pochopitelné, tak jaké byly ty důvody, proč člověk s tvojí světovou kariérou ztrácí i funkci místopředsedy v jakémsi krajském klubu? Já jsem ji nestratil, protože jsem ji neměl nikdy, tak jsem ji nemohl ztratit. Jo? Ale co se týče toho přístupu jako takového, tak možná jsem nedostatečně vysvětlil členské základně svůj pohled na věc, možná jsem nějakým způsobem zanedbal kampaň, kterou jsem asi k tomu měl vést intenzivněji, těžko říct. Nevím, ale jak říkám, tohle je pole, ve kterém já nejsem moc silný a docela rád se do toho nemíchám. No.
Poslanec hnutí SPD a zároveň místopředseda zahraničního výboru Jiří Kobza je hostem u nás na Svobodném vysílači. Vy posloucháte stále náš pořad a my si zahrajeme, dáme si písničku a po ní budeme pokračovat dál. Jirko, jaké jsou třeba tvoje hudební preference? Vůbec nevím, co posloucháš za hudbu. Já mám rád klasický rock and roll, klasický big beat z začátku 70. let, 70. až 80. Jaký typ? Kapelku nějakou? Jethro Tull, Dire Straits, Stoney. Super. A tuhle partu prostě. Tak něco podobného si dáme v tomto stylu. Svobodný vysílač je vaším průvodcem dnešní večer. Po písničce pokračujeme dál. Hezký večer. Poslanec hnutí Svoboda a přímá demokracie a zároveň místopředseda zahraničního výboru Jiří Kobza je naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Písnička nám doznívá, takže jsme tu zpátky a pokračujeme v našem povídání. Vítězslav Novák v odpovědi na komentář z 25. března 2019 uvádí v odpovědi Karlu Németovi na sociální síti Facebook. Cituji: Jirku Kobzu nenahradil Vašíček, to je fake, co šíří Volný. Konec citace. Fakt je ten, že Robert Vašíček jako místopředseda figuroval od 27. ledna 2019, ale nebyl tam jen Čížek v rámci toho otisku stránky z Wayback Machine z 20. února, který jsem tu citoval na začátku. Jan Čížek je tam vlastně až od 23. března 2019. Znamená to tedy, že tě nahradil právě Jan Čížek? Tak znova, nemohl mě, říkal, že ty, nemohl mě nahradit. Ty jsi tam nefiguroval, ale na té stránce jsi byl uvedený, opravdu, ano. Já tě potom ukážu. Já ti věřím, jo. Že jako, já jsem uvedený na spoustě stránek, které jsem v životě neviděl. A tak to byla stránka SPD.cz, no. Jo, to nebyla žádná obskurní. Ale ono i stránek SPD je dost fejkových. Ale fakt je ten, že já jsem nebyl místopředsedou, protože ta konference, která mě zvolila, byla zrušená jako neusnášení schopná. Jo, to znamená, že v podstatě tam nikdy nedošlo k naplnění těch voleb nebo k právoplatnosti těch voleb. Takže to je zapotřebí říct. No a co se týče té volby, tak to právě řešil i Aeronet, který se rozčiloval nad tím, jak mě zlikvidovali odevšad, protože na druhé konferenci už se třeba nehlasovalo ani o nominaci do Evropského parlamentu, která hlasovala ta první. Jenomže nehlasovalo se proto, protože ta druhá konference už byla po termínu prostě, jo, takže tam nebylo... 19. březen byl konec a to bylo 23. Ano, správně. Ano. Takže tam nebylo o čem hlasovat. No. Nebyl právě ten úmysl zařadit tuto konferenci právě až po uzávěrce 19. března, tak aby se o kandidátech do Europarlamentu hlasovat nemuselo? No, takhle, já jsem byl navržen z pléna na té neplatné konferenci, která potom tu moji nominaci odhlasovala, ale v té době už v podstatě byla dohoda mezi mnou a vedením SPD, že nebudu kandidovat, protože tam šlo o to, v případě, že bych odešel do Bruselu, jakým způsobem bude pokračovat to, co tady dělám teď, protože zase na druhou stranu musíme být realisté a vědět, že jako řadový poslanec jeden ze 700 toho ovlivním výrazně méně, než tady u nás jako místopředseda zahraničního výboru a člen jednoho z vlivných klubů. Jo. Takže tady šlo o to prostě dotáhnout tu práci, protože, jak už jsem říkal, valí se na nás smlouvy, které budou mít dalekosáhlý dopad na náš život tady a my prostě se snažíme je zastavit. To znamená, že můžeš závazně tady prohlásit, že pokud SPD uspěje i ve volbách, v parlamentních volbách 2021, tak ani v roce 2024 nebudeš usilovat o zařazení do kandidátky do Evropského parlamentu. No, těžko říct, co bude v této době, to skutečně jako nemám představu, protože bude to vycházet z toho, jak dopadnou volby, kolik mandátů budeme mít za který kraj, co to bude za lidi, jaká bude jejich kvalifikace, protože se snažíme samozřejmě přitáhnout lidi, kteří mají nějakou odbornost, mají nějaké know-how a kteří jsou schopní ten rezort fungovat jako stínoví ministři v podstatě a jsou schopní ten rezort politicky vést a směřovat tak, jak to máme v programu. To znamená, nevím, jako máme teď kolegu Vícha na obranu, nebo jsou tam lidi na dopravu, na zdravotnictví, na zemědělství, jo, takže na energetiku. Jo, takže my se snažíme prostě tohleto a ta kandidátka těch případných eurovoleb příštích, že jo, ta se bude odrážet od výsledků voleb do sněmovny.
Tak zkusme teď trošku takové zákulisní drby politické. Na této konferenci 23. března 2019 měly padnout jakési výhrušky ze strany členů nového vedení pražského klubu SPD směrem k Vladimíře Bondarenkové, která se měla nechat slyšet, že si raději pořídí neprůstřelnou vestu. Víš o tom něco? Možná to myslela určitě s nadsázkou, ale to tam zaznělo podle několika poslanců. Nebyl jsem u toho. Paní Bondarenková jako právnička je člověk, který je velmi soustředěný na detaily, který je velmi precizní a samozřejmě pak, když došlo k nějakému pochybení nebo k nějaké formální chybě, tak se samozřejmě ozývala velmi hlasitě, což zase některé lidi mohlo znervozňovat, ale že by došlo k nějakému vyhrožování, tak to nevím, protože u toho jsem nebyl, to jsem neslyšel. Určitě, kdybych u toho byl, tak bych se určitě velmi razantně ozval. Jasně. Obdrželi jsme další informace od jednoho obvodního policisty Praha Prosek, že měl údajně Vítězslav Novák, stranový předseda pražské SPD, řídit vozidlo pod vlivem alkoholu. Tuto informaci nemáme ověřenou, to podotýkám. Jen se mě o tom zmínil jeden policista, že tam něco takového řešili, ale nespecifikoval to blíže, takže to klidně může být čirý nesmysl. Jo. Ale zaznamenal si tuto zprávu, nebo je to pro tebe novinka? Zaznamenal, neprošlo to, ani o tom nevím, že by se o tom mluvilo na klubu nebo na grémiu. Máme další informace o tom, že měl pan Novák v minulosti usilovat přes několik prostředníků o schůzku s Václavem Kočkou starším, který má blízko k pražské mafii. To si zaznamenal také? Nezaznamenal? Ne, to jsem nezaznamenal. Já vím, že pan Novák má takový bistro, kde prodává občerstvení, ale že by se motal nějak okolo točů, to nevím zatím, ale možná, že taky nevím všechno. Panují právě spekulace od některých zdrojů, že má blízko ke Kočkovým, ale říkám, to nemám ověřené, pouze se ptám. Jak by se na tuto informaci reagoval v případě, kdyby se ukázala být pravdivou? Vyvozoval by z toho nějaké důsledky vzhledem k jeho působení jako předsedy? Tak v tom momentě by asi z toho mělo vyvodit důsledky předsednictvo, protože já na to nemám vliv, abych z toho něco vyvozoval. Jo, to zase zapotřebí říct na rovinu. Ale jsem přesvědčen, že předsednictvo by to určitě řešilo v momentě, když by zjistilo, že se jedná o cokoliv na hraně zákona nebo nezákonného. Jasně. Jak by ses vyjádřil k situaci místopředsedy pražské SPD a zároveň kandidáta do Evropského parlamentu Roberta Vašíčka, který se po absolvování hotelové školy objevil v Centru nezávislé žurnalistiky, kterou studoval a která je financovaná Open Society Fund Praha, tedy jedné z páteřních neziskovek George Sereše, proti které SPD tak tvrdě vystupuje. On sám toto měl potvrzovat na Britských listech. Tak já se musím přiznat, že co se týče Britských listů, tak na ty mám velmi vyhraněný názor. On tam korespondoval, tuším. No, ale tuto informaci jsem zachytil někde v médiích, jestli to nebylo zrovna Aeronet, teda to nevím, ale nevím, co bych k tomu řekl. Nebo takhle, já se tě zeptám jinak. Ty by si dal tvou dceru studovat do instituce, která je oficiálně financovaná Open Society Fund Praha? No, tak to bych určitě nedal. A proč ti to u tvojí dcery vadí a u Roberta Vašíčka to přecházíš mávnutím rukou? No, já to nepřecházím mávnutím rukou, ale nevím, jak bych to mohl ovlivnit, jo, protože je to jeho rozhodnutí. Ale jak říkám, tyhle informace, které tady jsou, nevím, jestli je předsednictvo řeší, neřeší, je to mimo moji kompetenci. Ano, rozumím, ale tak to se v podstatě může vymlouvat každý a nikdo nic nebojí. Já jmenuji fakta. Ano, já také jmenuji fakta. Jo, protože já jsem předsedou Prahy 10, jo, což je v podstatě malá organizace na Praze 10 a to je všechno. Takže to nejsem kompetentní řešit prostě personální spory, nejsem kompetentní řešit záležitosti jednotlivých členů, protože takhle, abys mi rozuměl. Protože voliči jsou na tohle velmi citliví. Jo, já to rozumím, ale uvědom si jednu věc, že těch pomluv na jednotlivý členy se prostě vyvaluje vždycky před volbama obrovské množství. To je jasné, já se je snažím filtrovat na skutečně věci, které jsou ověřené. A tady tam samozřejmě rozdělit hoaxy a fake news a od skutečnosti, anebo od polopravdy. Konec konců Aeronet dokázal neskutečným způsobem smíchat můj rodinný život. Oni to potom opravili teda do druhého dne, ale ten první moment, když jsem to četl, tak jsem nevěděl, jestli se mám smát moc nebo méně. Protože to tam bylo 9:05 a těch takovýchto zpráv prostě je hodně. Jo? Takže zase proto jsem možná vypadám, že jsem rezervovaný, že se vymlouvám,
ale když k tomu nemám nějaký důkaz jako jasný, že uvidím, já nevím, Vašička, jak přijímá od Soroše šek nebo něco takového, tak prostě k tomu nemám zase tak moc co říct. Tak zkusíme jinou informaci. Jak by si okomentoval další schůzku Roberta Vašíčka 19. července 2012, kterou sdílel na sociální sítě Facebook, včetně fotografií, s Polem Wolfowitzem? Paul Wolfowitz byl jedním z nejagresivnějších jestřábů z Pentagonu, podporovatel války v Iráku, sledující čistě zájmy Spojených států amerických. Myslíš, že se to slučuje s prosazováním národních zájmů České republiky? No, to určitě ne. Já jsem moc rád, že tahle garnitura už jako je značně oslabená v Americe, ale co se týče pana Vašíčka, tak on má úžasný talent se jako vždycky k někomu nachomejtnout a vyfotit se s ním. To je právě, že dobře, protože potom víme, s kým se setkává a na koho má v podstatě napojení. No dobře, ale já se taky fotím se spoustou lidí, který jsem viděl poprvně, který přijdou. Je, pane poslanče, můžu se s váma vyfotit, já vůbec nevím, kdo to je. Jo? Takže ono zase, i v tomhle jsem trošku rezervovaný. Tak já se tě tam jinak. Patří osoby jako Paul Wolfowitz k těm lidem, se kterými by ses chtěl dobrovolně setkávat, aniž by tě k tomu nenutili pracovní povinnosti? To určitě ne. I když to jsou lidé, kteří mají blízko k takzvanému globalistickému úchopu moci na pozici ředitele Světové banky, že to je New World Order jak vyšitý. Tak když se bavíme o Paulu Wolfowitzovi, chceš tím tady naznačit tvou jaksi rezervovanost ke globalistům, vůči kterým se SPD ostře vyhraňuje, vymezuje? Co se těchto lidí týče, tak to jsou naši zásadní ideologičtí nepřátelé. Přesto se s ním exponovaná osoba SPD setkávala. Jestli se s ním setkávala, nebo jestli se s ním jednorázově vyfotila? Jednorázově setkala. To nevím, takže to nemůžu posoudit. A jako... On to sdílel na své sociální sítě Facebook, to je prostě jo, fakt. Já jsem to zachytil taky někde, tuhle informaci, ale nějak jsem se s tím nezabýval, protože jsem měl něco jiného důležitého na práci. Nechci se hrabat tady v tom, jo. Takže já si tě nepotěším. V pohodě. Ono v podstatě cokoliv odpovíš, tak to stačí. Z toho si udělají voliči obrázek samozřejmě. Jo, ale Robert Vašíček obesílal několik kandidátů do Evropského parlamentu SMS-kou, ale i samotné poslance SPD, možná si patřil i ty k ním, e-mailem, některým dokonce na drzáka na tykačku, přestože je nikdy neviděl, s tím, že potřebuje peníze na PR článek anebo na kampaň do Evropského parlamentu. Víš o tom něco? Ne, o tom nic nevím, po mně nikdo žádný peníze nechtěl. Já bych mu je stejně nedal. Už žádný nemáš ani moc. Ani moc nemám teda, no, popravdě řečeno. Na předposledním grémiu, konané v úterý 9. dubna 2019, se měl Robert Vašíček především holedbat tím, jaký je on nejlepším kandidátem. Informaci má podloženou od 4 poslanců. Jak jsi spokojený s Robertem Vašíčkem, co by nejlepším kandidátem do Evropského parlamentu za Plzeň? Myslíš si, že je on skutečně nejlepším kandidátem, jak se na grémiu kasal? Tak můj favorit je doktor David, kterého považuji za velmi moudrého a zkušeného člověka. A myslím si, že jako psychiatr by v Evropském parlamentu byl určitě na svém místě. Takže by tam i zdarma prováděl vyšetření některým europoslancům, oni by to potřebovali. O tom není pochyb ani sporu mezi námi, takže já to vidím takhle. Možná by někoho chtěl léčit třeba i z chronického přijímání sirotků do Evropy. No, ano, taky si myslím, že... Já totiž pracuji ve Štrasburku ve výboru pro migraci a otázka nedoprovázených dětí a nezletilých a vůbec takhle tam samozřejmě byla hodně, hodně skloňovaná. K tomu se ještě dostaneme asi. Určitě. Kapitolu Štrasburku tady mám připravenou. Nicméně Robert Vašíček na Facebooku uvádí, že jedinými kandidáty do Evropského parlamentu je Ivan David a on. Tím chce v podstatě obejít všechny od 2. do 6. místa na kandidátce. Cituji, tady mám oskrýnovat. Robert Vašíček odpovídá Karlu Opltovi. 2 europoslanci z Prahy jsou Ivan David a já. Teď pojďme vymyslet, aby tomu tak bylo. Konec citace. Myslíš, že je to vhodně zvolený postup pro až 7. kandidáta do Evropského parlamentu? No tak bez pochyby je to ambiciózní postup. No, ale jak říkám, mým favoritem je doktor David. Mnohá svědectví se shodují v tom, že prý nejsi konfliktní typ, nejdeš do tvrdého střetu, neumíš tvrdě hájit tvoji pozici v rámci vnitřní, řekněme, personální politiky. Co by si na tyto výtky namítl? No, já nejsem konfliktní typ v tom smyslu, že se snažím věci řešit diplomaticky. Což nevždy asi funguje. Nejsem dostatečně tvrdý, to nevím, jako bývalý thai boxer, mám možná to mít jiný názor, ale už jsem na to starý.
A co se týče mé odbornosti jako takové na islám, na zahraniční politiku a na evropskou politiku, tak tam si myslím, že celkem mě vedení nechává volné pole a to je důležité, protože tam skutečně jako, to jsou věci, které nejsou moc vidět, které nejsou zveřejňované, on taky málo který novinář do toho vidí, jak do islámu, tak i do těch záplav, smluv a direktiv, doporučení, co se na nás valí z Evropské unie a tam si myslím, že je důležitý právě, že tohle to můžu dělat. V rámci toho uniklého e-mailu ještě, abychom to dokončili, v bodě 9 přílohy toho uniklého e-mailu otevřeně se pozastavoval nad agitační akcí Roberta Vašíčka ve formě rozdávání agitačního listu jeho osoby ostatním členům. To jsem nebyl já, to byl soupis námitek, která měla rozhodčí komise. To byl kdo? Rozhodčí komise, to je orgán SPD, centrální orgán SPD, který řeší tyhle záležitosti. A rozhodčí komise byly kdo? To je pan Ledvinka, pan Španěl a paní Nevludová. Jasně. Poslanec hnutí SPD, Svoboda přímá demokracie a zároveň místopředseda zahraničního výboru Jiří Kobza je hostem u nás na Svobodném vysílači. Posloucháte stále pořad, ve kterém probíráme průběh posledního vývoje nebo etapu v rámci volby, v rámci konference pražského klubu SPD. Příjemný večer. Poslanec hnutí SPD, Svoboda přímá demokracie a zároveň místopředseda zahraničního výboru Jiří Kobza je hostem na Svobodném vysílači. Posloucháte hovory u Klábosnice, které pokračují dalším povídáním. Když se bavíme o té lokální politice na rovinu, usiloval si i o první místo na pražské kandidátce v komunálních volbách 2018, protože o tom panovaly také velké spekulace v rámci Hynka Berana, umístění Hynka Berana a tebe jako dvojky na kandidátce. Takhle, já jsem souhlasil s tím, že mě můžu napsat na kandidátku, abych ji nějakým váhou prostě své osobnosti podpořil, váhou své funkce, své pozice, ale komunální politika není můj šálek čaje. Takže ta moje nominace vlastně tam byla z toho důvodu jako urná. Myslíš, že by si nestíhal tu agendu, která by spočívala právě v vykonávání funkce, na kterou by si byl nominován? Já si myslím, že primátor. Takhle, je spousta poslanců, kteří jsou starosty a primátory a mají dalších 15 funkcí, jenomže já to, co dělám, se snažím dělat poctivě a už jenom ta záplava dokumentů, které jdou z Evropské unie, který zpracováváme i v rámci zahraničního výboru, který zpravodajujem a vlastně tam jdou všechny mezinárodní smlouvy o dvojím zdanění, ochraně investic, prostě všechno další, tak to, já si neumím představit, jak to stíhají. Nevím, protože to potom jsou lidi, kteří v životě nejdou s rodinou v neděli ven, nebo prostě nejdou do kina, nesportujou, nic, jenom by museli od rána do večera pracovat a taky člověk má omezenou kapacitu fyzickou i mentální, jo, takže nevím, takže já jsem spíš jako to bral tímto způsobem. Naprosto narovím na otevřeně to. Ano, rozumím. Když ti uvedu příklad, místopředseda SPD Radim Fiala kandidoval v komunálních volbách ve městě Prostějov, ve kterém získal 1224 preferenčních hlasů. Tedy Radim Fiala zvládá funkci poslance, funkci předsedy klubu SPD, předsedy hospodářského výboru a komunálního zastupitele. Nemyslíš, že při výčtu toho, co pan Fiala obdivuhodně zvládá, je tvoje námitka, že ty by si nezvládal polovinu toho, co on při nejmenším k pousmání? Tak on je jednak mladší, tak je svobodný, takže má to, řekl bych, to pole trošku volnější, než mám já, ale jak říkám, pan Fiala prostě nepracuje ve výborech, ve kterých pracuji já. Radim Fiala se s tebou mohl podělit o jeho jedinečné know-how, jakým způsobem si on práci rozloží tak, že to všechno stíhá, takže bys to mohl stíhat i ty taky, stejně jako on. No, on ten organizační výbor přece jenom pracuje trošku jiným způsobem než ten evropský, nebo ten zahraniční. Nevím, takže já prostě to beru takhle a jak říkám, komunální politika není můj šálek čaje. Ano. Tak to bychom mohli ukončit, protože voliči jsou citliví právě na ty záležitosti, kdy strany si většinou pěstují známé tváře, osoby, které jsou výrazné, které zaujmou, které se profilují a strany tyto osoby potom nominují, umístují na čelní místa kandidátek. Nemyslíš, že by SPD měla větší šanci s tebou jako se známou tváří tvrdého nekompromisního bojovníka proti islámu než s Hynkem Beranem, kterého při vší úctě k němu nikdo do té doby neznal? Bylo to takové překvapující rozhodnutí.
rozhodnutí z pozice SPD? Tak jak říkám, to je rozhodnutí, které šlo mimo mě, protože já nejsem členem vedení a Hynek Beran je známý odborník na energetiku. To znamená to, že ho neznám já jako geolog, nebo ho neznáš ty, neznamená, že není zase tak úplně známý. Fakt je, že je známější spíš mimo Prahu. V těch profesionálních kruzích nikoli mezi běžnými voliči, to jsem měl spíš na mysli. Ano, tak to je přesnější, no. Takže, abych to řekl, důvod této volby mi není znám. Fajn, pojďme na další téma. Ty jsi ve tvém příspěvku ze 7. dubna 2019, zhruba kolem 17. hodiny na sociální síti Facebook, psal o takzvaných pětistranách, což jsou pro tebe, nebo pro vás, všechny ostatní alternativní strany. Nesnažíš se tak trochu monopolizovat nebo privatizovat prostor s voličským potenciálem proti migrační a řekněme proti evropské scény v České republice vytvářením dojmu jediného hnutí SPD, které stojí za úvahu a o ostatních ani drazí voliči vůbec nepřemýšlí? Tak to rozhodně ne, já jsem poslední, kdo by říkal komukoliv, co si má myslet, ale to, co se snažím říct, a to je můj boj s mnoha větrnými mlýny, že soustředit se na volbu stran, které v drtivé většině, aspoň co jsme viděli ve sněmovních volbách, nepřesáhly 1%, tak je vlastně promrhání vlasteneckých hlasů. A ta základní otázka této volby by měla být, dobře, chci volit někoho, protože je to můj kamarád, já jsem mu to slíbil, anebo chci volit někoho, kdo prosadí nějaký cíl nebo nějaký politický směřování, které je tomu, co chci já, nejbližší. To je zásadní otázka. A potom je otázka, dobře, tak jestli chci volit proto, aby došlo k nějakým změnám, tak musím volit toho, kdo je schopen je prosadit. Kdo má možnost i v tom Evropském parlamentu, kdo má koaliční potenciál, kdo má ideově naprosto přesný, pevný zakotvení a u koho je šance, že prostě ta myšlenka toho programu prostě půjde dál. Jo, a z toho pohledu SPD samozřejmě je jedinečné, protože SPD je členem frakce ENF, to znamená Evropa národů a svobod, z Evropského parlamentu. Je tam současně společně s Front National, je tam z FP, jsou tam prostě další vlastenecké strany celé Evropy. A předpokládá se, že po těchto volbách, kdy vlastenecké strany posílí výrazně, tak právě tato koalice může dost značně ovlivnit například složení Evropské komise. Že bychom se konečně zbavili toho žrali, co tam je. A mohli by tam přijít rozumnější lidi. Moment, takže nominují členy Evropské komise vlády jednotlivých členských států Evropské unie? Schvaluje parlament. Jo? Ano. Takže tady jde opravdu o to přemýšlet nad tím, co vlastně chce ten volič. Jo? Co chce, jestli chce změnu, tak musí volit tak, aby ten hlas nepropadl. A pakliže si myslí, že nejlepší protest proti Evropské unii je to, že nepůjde volit, což jsem se taky setkal, tak samozřejmě tím, že nevolí, tak podporuje všechny ty Polčáky, Štětiny, Teličky a všechny lidi, kteří se tam dostali naprosto hravě díky tomu, že lidi nešli volit. Jo, protože stálý elektorát, já nevím, sociální demokracie, tak samozřejmě přijde na to, jestli se rozpustí do 100 000 hlasů anebo do 500 000 hlasů, jo, jestli tam projdou nebo neprojdou. A ve sněmovních volbách vlastně bylo těch pěti partají nějakých 16-17, které vlastně šly s výtržkem vlasteneckého programu, já nevím, Czechzit, referendum, proti EET, rozumní realisti a tyhle si. A v podstatě měli jedno heslo, jeden odstavec toho programu a nějakou celebritu na billboardu. No a jak jsem říkal, každá si utrhla, já nevím, plus minus 0,5%, ale když se to posčítalo dohromady, tak to bylo zhruba 6,77% vlasteneckých hlasů, které propadly, protože to prošlo podle Dontova systému, to prošlo do skrutinia a přepočítávalo se to na mandáty, které dostaly potom ty nejsilnější strany. Jo? Takže já potom, když jsem se dohadoval s někým, že prostě toto není dobrý způsob volby a bylo mi vytýkáno, že upírám někomu
někomu právo svobodně volit toho, koho chce, říkám dobře, ale tak to tomu Babišovi můžete hodit rovnou, protože on ten váš hlas stejně dostane. Jo? A to je můj věčný boj právě ne proti těm malým stranám, no, těm pěti partajím. To právě jako pořád mě někdo vytýká, že se nechceme spojovat, jenomže v politice 2 a 2 nejsou 4, v politice 2 a 2 jsou 3, to znamená, my když se spojíme s nějakou malou radikální stranou, tak co se stane? Pro část našich voličů se stane příliš radikální a odejdou a pro část voličů té radikální strany se zase ona stane málo radikální a taky přijde o část voličů, takže vlastně to je daleko... Tak tady ani nejde o to spojování jako takové, protože víme, jak dopadly ty fráze ohledně spojování 2016-2017, kdy v podstatě se veškerá alternativa pohádala, rozpadla výjima SPD, protože SPD právě protože se s nikým nespojilo, to s tebou souhlasím, díky tomu, že se s nikým z těchto menších partají, menších stran nebo uskupení frakcí nespojilo, tak vydrželo, v podstatě přestálo veškeré ty bouřlivé vývoje alternativní scény před rokem 2017, nerozpadlo se, posilovalo a tak dále, právě protože zvolilo tu strategii nespojovat se a tím pádem nebylo zataženo do nějakých těch vleklých sporů mezi jinými partajemi, jako je třeba BPI a dále a tak dále a tak dále. Ale chtěl bych se tě zeptat, když vznikalo SPD 2. června 2015, nebo ještě předtím Úsvit přímé demokracie v roce 2013, tak to přece také byla pěti strana. Tak přece každá strana nebo hnutí si musí projít, řekněme, etapou vývoje, nabírání nových členů, ukotvování lokálních buněk klubu a tak dále. Takže podle tvojí logiky bys ani nedovolil nikomu jinému vyrůst, protože už v počátcích s každou stranou i hned zameteš ve stylu, ty jste pěti strana, zabalte to, nemáte šanci. Já s nikým nezametám, to prostě to si vyprošuju tohle z toho. A v momentě, kdy... Já se bereš veškeré naděje, když řekneš, že jste pěti strana, jo? Proč? Ale bavíme se o volbách. A já říkám, když mě volali lidi, říkali, my se chceme s váma spojit, já jsem říkal, no jako a proč? No protože je nás moc a pomůžeme vám, určitě tam společně dostaneme a já chci být dvojka na vaší kandidáce. Říkal, no dobře, a kolik vás je? No 60. Jsem říkal, prosím tě, ale nás je 8 tisíc. Jo, tak jako o čem se bavíme? Jo, a takové, prostě ty lidi občas přicházejí a mají pocit křivdy, že se s nima nechceme spojit, ale ty jejich představy jsou naprosto nereální. Já se nebavím o spojování, já se bavím potom v podstatě o období, kdy tedy dovolíš jiným stranám, když jsou tady pěti partajemi vyrůst. Ne, jo? Já nikomu nedovoluju, nepovoluju ani nezakazuju cokoliv, pro Boha, o co se tu snažíš. Tady jde přece o to, že v momentě, kdy se jde do voleb a máme tady 15 stran a každá má svoji skupinku, když pominu to, že některé ty strany jsou zakládány naprosto účelově právě za tímto účelem, aby prostě stáhly určitý procento hlasů nebo určitý zvolené procenta. Dosáhli na dotace. A případně, 1%. Když se dostanou přes 1,5%, tam dosáhnou na to slušný peníze, no to je taky pravda. Takže oni ty miliony, které se vrazí do těch billboardů, se můžou velmi snadno vrátit, máš pravdu. No. Ale já neříkám nikomu, že nemá vyrůst, že nemá pracovat, ale já říkám, když jdeme do voleb, tak musíme volit s rozumem a musíme volit tak, aby jsme dosáhli toho, co chceme tou volbou dosáhnout. Ale v momentě, kdy prostě půjdu a zaslepeně nasypu prostě hlas straně, o který můžu být přesvědčený, že má obrovský potenciál, ale prostě ví, že když má 200 členů, takže prostě se do toho parlamentu nedostane, tak ten hlas je prostě ztracený. Takže já chci jenom, aby lidi věděli, že prostě se musí rozhodnout, jestli chtějí teda, jak říkám, dám to Pepíkovi, protože jsem mu to slíbil, anebo chci revizi Evropské unie, nebo chci prostě vystoupit z Evropské unie, tak musím volit někoho, kdo je schopen to prosadit. Tak, myslím, že tohle je naprosto jasné. Pojďme se přesunout k dalšímu tématu. Jdeme na třetí fázi našeho rozhovoru, protože ty se v podstatě vyjádřil i v rámci eurokampaně, v rámci zařazení tebe na kandidátku na čelní místa evropské kandidátky do Evropského parlamentu. Kdybychom to tady měli shrnout, ty si tam chtěl, nechtěl, byl si tam, nebyl tam. V podstatě byla to tvá interní dohoda s vedením, že tam nebudeš zařazený nakonec. Byla, já jsem, když se o tom začalo jednat, o přípravě eurovoleb, tak já jsem byl samozřejmě, mě psala spousta lidí, že prostě už se těší, jak mě tam uvidí a podobně.
Ale já jsem byl první, který to zpochybnil, protože jsem říkal, dobře, já když odejdu, tak kdo dodělá práci, kterou mám tady? Kdo to bude dělat? Protože to vidím jako důležité. Ta situace je taková, že si představ, že prostě z Evropské unie se vyhrnula lavina smluv, nařízení a různých direktiv a spousty dalších dokumentů, které jsou někde na cestě mezi Evropskou unií a parlamentem naším. Jo? Musí to projít výborama, aby to prošlo ratifikací, nebo to musí jít k prezidentovi a takový. A teďko já si tady připadám, jak byla kdysi dávno taková digitální hra, kdy kačer Donald běhal s košíkem a chytal padající vajíčka, který padaly z nějakého hnízda nahoře. Tak já si připadám úplně stejně, jo, tady v tom. A ta zásadní otázka byla dobře, co můžu dosáhnout tady a co můžu dosáhnout tam. To znamená, není výhodnější být upravené přímo u zdroje těch smluv, kde se tvoří, to znamená v Evropském parlamentu. No, není, protože bych nezastavil ty, kteří už jsou v tom jasně, stroji. V běhu, jo. Jasně. A samozřejmě jako je to řada benefitů, o který tím pádem jako přijdu, kdybych teda byl zvolený. Ale prostě já mám takový pocit zodpovědnosti a takový pocit, že prostě jako s tím je zapotřebí něco udělat, je nutný o tom vést tu diskuzi, ať už je to zbraňová novela, ať už je to Istanbulská úmluva, ať už jsou to všechny ty migrační pakty a všechny ty lumpárny, prostě, které na nás chystají. Dublin 4 taky úplně ještě nezmizel ze stolu. Pořád ještě akorát je schovaný pod Ubrusem, ale pořád tam číhá. Jo? Takže to jsou všechno věci, které je zapotřebí ohlídat a ty můžu ohlídat jedině tady voce. Fajn. Půjdeme na jedno z posledních témat. Možná to zní nadneseně, možná to zní, že si myslím, že prostě by to nikdo jiný neuměl, ale kdyby to někdo jiný uměl, tak já bych byl strašně rád, kdyby mi s tím pomohl. Jasně, určitě. Já si myslím, že to je naprosto jasné. Pojďme se podívat na třetí část našeho rozhovoru, která se týká tvojí údajné inklinace k Izraeli, který máš preferovat před hájením ryze autentických českých národních zájmů. Začněme ale jednoduše. Ty jsi členem meziparlamentní skupiny Česká republika Izrael. Ano, proč jsi se ukázal? Česká republika, Pakistán a Česká republika. Ano, to tady máme Jordánsko a Irán, ano. A Irán. Dokonce předsedou. Tam si předsedou, ano, Jordánsko a Irán si předsedou. Proč se ukázal o členství zrovna v této skupině mezi ostatními 50 různými skupinami nebo zeměmi? Rozumět, tvoje předsednictví ve skupině Česko-Irán nebo Česko-Jordánsko, tak těchto skupin vzhledem k tvému zaměření to nepřekvapuje nikoho, ale Izrael možná někoho ano. Tak proč jsi vstoupil zrovna do této skupiny? Jaké moje zaměření? Já nejsem muslim, abych měl s Izraelem nějaký problém. A s Izraelem problém nemám. Zrovna tak, jako nemám problém s žádným slušným člověkem. Takže ono je to takový trošku zase míchání hrušek s jabkama. Prosazování českých zájmů nebo izraelských zájmů. Já mám malinkou firmičku, obchoduju s vínem. Máme oficiálně tam oficiálně neobchoduješ od 5. myslím, že ledna 2018. Neobchoduju, samozřejmě musel jsem, nebo nemusel, ale položil jsem svoji funkci ve firmě právě kvůli politické kariéře. A pakliže ta firma prostě obchoduje s moravským vínem a obchoduje s izraelským vínem, mimochodem ta izraelská vína jsou vynikající, tak v tom nevidím nic proti nikomu, i když se jako jsou snahy to nějakým způsobem zneužít. Fakt je ten, že velice mě pobavilo, když jsem se na Aeronetu dočetl, jak oni to tam psali, že jsem nějaký židovsko-zednářský komunista nebo něco takového, prostě jako, už si to nespomínám dobře, tak to samozřejmě je pitomost. A dokonce nevím, kde to psali, že jsem estébák, což je taky pitomost, protože jako diplomat jsem musel mít negativní lustraci, samozřejmě, takže já jsem nikdy nebyl. Neukolovaný disident, takzvaný. To nevím, co myslím, je. Že tam byla právě ta definice ohledně tvého zahraničního angažma, že jsi byl neukolovaný rezident. To znamená, že jsi právě neměl nic společného s těmi nomenklaturními kádry, kteří byli vysíláni do zahraničí v rámci rezidentur. Já jsem neměl společného s nikým nic, ano, jo, ano. Protože já jsem taky vždycky pracoval v zemích, kde šlo většinou o život, kde to bylo mizerně placený a navíc se tam muselo hodně pracovat. Takže ona tam zase taková tlačenice nebyla. Jako on ten Irán po 8 letech války s Irákem taky nebyla žádná země zaslíbená, jo, kde bylo všechno na lístky a padaly rakety a já jsem musel prostě se přesouvat přes půl Iránu vlastně za expedicí. Ale to je na dlouhý vyprávění.
Takže co se týče mýho vztahu k Izraeli, ten je naprosto neutrální. Moje přítelkyně tam má rodinu, takže jsem tam byl asi dvakrát, což si myslím, že mám splněno, že už tam nemusím. A se tam nechce, vzhledem k té bezpečnostní situaci, která tam panuje. A tak mě se tam nechce z toho důvodu, že mě se líbí doma. Jo? Já jsem nacestovaný až na půdu. Po všech těch letech, které jsem strávil v zahraničí, tak mě se líbí v Čechách. Já si myslím, že Čechy jsou naprosto úžasný, krásný a z každého. A jak říkal jeden můj učitel vlastně na fakultě, Čechy jsou naprosto jedinečný tím, že z každého kopce člověk vidí něco jiného. Nebo prostě, že z každého kopce vlastně tam je ta krajina jiná. Jo? A jako z toho důvodu takhle vidím, takže zrovna tak třeba, nevím, možná pojedu do Pakistánu někdy, nebo teď se chystám do Jordánska, ale to je zase v rámci výboru, to není v rámci té skupiny. Takže to jsou všechno takové jako věci, které se snaží, jako vidím zoufalství autorů, něco s tím udělat, aby se to dalo otočit proti mně, ale nejvíc mě pobavil ten zmatek na Aeronetu, to, než to opravili teda, kdy vlastně psali, že moje přítelkyně, že s mojí přítelkyní mám dvě velké děti, což by znamenalo, že to první měla, když jí byly 3, a to druhý, když jí bylo 5. Jo. Tam mi přišlo docela humorný. Tak, abychom byli faktičtí, ty ses v rámci tvého biznisu věnoval tedy spolu s tvou současnou partnerkou Zuzanou Weisskopf dovozu košer vín Benjamin ve firmě Weisskopf SRO a v této firmě si působil od 31. května 2010 do 5. ledna 2018. A v meziparlamentní skupině Česká republika a Izrael si začal působit od 10. dubna 2018, čili tři měsíce po tvém odchodu z firmy. Netvořil tento typ tvého zaměření a zacílení logicky tvůj zájem vstoupit do této meziparlamentní skupiny Česko-Izrael? Nebo zeptám se takto, jak bys vyvrátil podezření, že ve skupině hledáš potřebné kontakty k rozšíření biznesu firmy tvé partnerky, které by si jinde jenom těžko hledal. A kdo ví, třeba po tvém eventuálním ukončení poslaneckého mandátu by ses chtěl do té firmy vrátit právě už s těmi kontakty, které si získal během tvého působení v této skupině. Třeba nikoho by mohlo napadnout. To je zajímavá hypotéza. Co se týče... Já jsem zvyklý takto uvažovat o politicích. Promiň, že uvažuju tak o tobě. No, ale... Co se týče kontaktů, tak firma zastupuje třetí největší vinařství v Izraeli, tak si myslím, že těžko tam můžeme mít lepší kontakt. A co se týče kontaktu tady u nás, tak já samozřejmě v místní židovské komunitě mám řadu přátel, mám řadu kontaktů, ale zrovna tak mám řadu kontaktů i v jiných komunitách, i mezi muslimy. Takže jako bych to neviděl jako nějaký vyhraněný zájem nebo nezájem. No a samozřejmě lidi vědí, že mám dobrý vína, tak se ode mě, nebo firma, že má dobrý vína, no tak se ho koupí. To je tak asi celý, jako taky nedíváš, že si kobliha od Babiše, jestli je pečená v Penamu nebo v Polsku. No možná to maso, které je dovážené, tak je právě z Polska, ale je od Babišovy firmy. No. Měli bychom pozvat někoho z Evropské komise na oběd, na tohle maso právě. No, možná nám ho zakazují právě, aby jsme to vůbec kontrolovali, právě tato Evropská komise. K tomu se také dostaneme, k dvojí kvalitě potravin. Ale co by se namítl ještě na argument, kdy jsi vstoupil právě, jak jsi si to zmínil, do KSČ v roce 1988, kdy už bylo jasné, že vzhledem ke Gorbačovovi a přestavbě perestrojce, že ten komunistický režim bude nahrazený režimem jiným? To máš naprosto nesprávné informace, naprosto nesprávné. Ano. Tam se vůbec nemluvilo o nějaké náhradě, protože v té době došlo k revitalizaci myšlenek z 68. roku, který já teda pamatuju, protože mě bylo 13 v té době. A lidi předpokládali, že dojde k uvolnění režimu, že dojde k nastolení toho Dubčekova socialismu s lidskou tváří, ale protože navzdory veškeré snaze Gorbačova a jeho spojenců vlastně o rekonstrukci systému nebo o nějakým způsobem uvolnění, tak samozřejmě u nás se nic nedělo. No a my jsme se o tom samozřejmě bavili s kamarádama, bavili jsme se s kolegama takový a potom prostě přišli, říkali, hele, jako teď je možnost něco změnit, ale ono se to dá změnit jenom zevnitř. A když ty partaje prostě nebudou noví lidi, nebudou tam slušní lidi, nebudou tam lidi, kteří mají jasnou představu, co chtějí, tak samozřejmě musíme počítat s tím, že to dopadne tak jako vždycky, že se o tom povede spousta řečí, ale nebude se nic dělat. No, takže to byl asi důvod, který mě k tomu přivedl. No, fakt je ten, že za ty dva roky, co jsem tam byl, tak jsem si stačil mezi těma ortodoxníma straníkama nadělat spoustu skutečně smrtelných nepřátel.
protože já jsem možná špatný diplomat, ale říkám věci na rovinu. Jsi to progresivní křídlo, jo, které chtělo změnit. Jako. Říkám věci tak, jak je vidím, no a kvůli tomu mě tam dost lidí nemělo rádo. No a pak jsem teda odjel do Iránu, kde byl velvyslancem jistý Mácha, to byl údajně teda Bilakův velmi blízký přítel a člověk, pro kterýho se čas zastavil v roce 51, tak samozřejmě s tím jsem tam vycházel velmi špatně, tam jako se velmi snažil mě zlikvidovat, jenomže, jak jsem říkal, byla to válečná zóna, mizerně placený, prostě člověk tomu musel rozumět, co tam dělá, tak tam nebyl v podstatě, kdo by mě nahradil, jo. Takže jsem to tam s ním vydržel až do toho podzimu roku 89, kdy jsem s velkým zarostí učiněním viděl, jak se stal vlastně zástupcem člověka, který ho nejvíc nenáviděla, to je Václava Havla. Že jo. V rámci tvého angažmá ve stroji exportu, tak Strojexport například získal po privatizaci Palác Blaník na Václavském náměstí. Třeba na privatizaci Strojexportu se podílel jeho dřívější ředitel Josef Regner, bývalý zaměstnanec Luděk Vinč, který se stal předsedou představenstva a byl majitelem třeba Viktor Kyžiškov, pražského hotelu a sportovního areálu Čechie. Ve Strojexportu pracoval třeba i 15 let Jiří Šimáně před listopadem. Ten se potom po listopadu stal většinovým majitelem skupiny Unimex a Travel Service. Ještě jednou? A Čedoku ještě, ano. Můžeme hovořit o dalších mnoha PZ-kách, ze kterých vzešla líheň polistopadových podnikatelů, kteří měli konexe, kontakty, informace z první ruky a tak dále. A teď třeba by někoho mohla napadnout, že Jiří Kobza, 30 let polistopadů, v politice také najednou Strojexport. Říkám, já jsem zvyklý ve věcech hledat nějaké souvislosti, provázání a tady vidím dost exponentů právě z líhně Strojexportu, kteří mají kontakty, konexe. Je to takové zajímavé. Ale musíš si uvědomit, že v tehdejší struktuře zahraničního obchodu pracovala skutečná elita. To byli lidi, kteří byli vzdělaní, jazykově fundovaní, zcestovali, protřeli prostě světem, uměli dělat velký biznis a měli zkušenosti a možnosti, které skutečně jako byly nejenom obtížně získatelné, ale že v podstatě v určitých směrech nemuseli mít konkurenci. Jo. Co se týče mě, tak já jsem odešel ze Strojexportu na podzim 1992. Takže potom už jsem ztratil kontakt a všichni ti lidi, o kterých jsi jmenoval, tak všechno, co se dělo potom ve Strojexportu, tak to už bylo bez mojí přítomnosti a já jsem v podstatě za sebou zabouchl dveře a tím to skončilo. Šel jsem pracovat potom k rakouské firmě. Tak fajn, půjdeme na další informaci, na další část našeho rozhovoru. Ty jsi minulý týden odletěl do Štrasburku na týdenní zasedání Rady Evropy a ty jsi tady také jednal... Evropské rady. Evropské rady. Rada Evropa, Evropská rada, to není to tež. No, ne, ale já jsem taky pro tu občas. Jasně. Ty jsi tu také jednal o založení nové skupiny vlasteneckých stran ENF. Jak ta jednání dopadla? Protože já jsem měl celou dobu za to, že ta skupina frakce ENF už je dávno ustanovená, takže není. No, ale ta je ustanovená v Evropském parlamentu, nikoli v Evropské radě. A Evropská rada je poradenský orgán Evropské unie. Jo? A tam se jednalo o to, že vlastně po volbách v Itálii a v Rakousku a v Německu se tam objevila řada poslanců za vlastenecké strany, to znamená Liga Severu, AFD, FPE, přišel jsem tam já za SPD plus ještě další lidé z baltských zemí. Takže došlo k tomu, že prostě jsme se sešli, to jsme byli v kontaktu samozřejmě, tak jsme se sešli s tím, že založíme další skupinu, protože stejně jako v Evropském parlamentu i v Evropské radě jsou jednotlivé skupiny levice, různé další socialistické strany a podobně. My jsme říkali, bylo by dobré mít tady taky nějakou pravici. No a tak jsme na podzim sepsali žádosti, kolegové z Rakouska připravili prostě formální všechny dokumenty, stanovy a tak dále, odsouhlasili jsme si to navzájem, no a poslali jsme to a teď jsme se dozvěděli, že předsednictvo odložilo rozhodnutí, protože
údajně vyznáváme nedostatečně evropské hodnoty. Takže se o tom jednalo dál s tím, že další nápad, který přišel, tam zatím platí předpis, že musí být minimálně 20 poslanců ze 6 zemí na založení skupiny. Tak se jednalo o tom, že by se ten počet zvednul na 32. Promiň, já ještě přeruším, k tomu samozřejmě dojdeme, ale já jsem se chtěl zeptat, existuje nějaký paragraf, nebo já nevím, stanovisko, cokoliv, které uvádí, že frakce, která takzvaně nevyznává evropské hodnoty, nemůže vzniknout, anebo ne, na čem ta Rada Evropy staví? Je to obráceně, je to článek 19, který říká, že právě frakce musí vyznávat ty hodnoty. A nyní v podstatě v rámci tohoto paragrafu 19 zakořeněná vlastně nemožnost protievropských frakcí, vůbec jejich vzniku? Vítku, má to vůbec šanci? Já jsem vyrostl za minulého režimu, kdo nebyl dostatečně prosocialistický, tak se nedostal do veřejného života. Pak jsem dlouho žil v islámských zemích a kdo nebyl dostatečně muslim z tamnějších lidí, tak se nedostal do veřejného života. No a když jsem to slyšel po třetí v Evropské radě, tak samozřejmě ve mně bouchly saze, protože jsem říkal tak a dost. Jo. Jenomže kdyby jsi měl být hodně proevropský, aby si zůstal do Evropy. No, něco v tom smyslu. No. Což je oxymoron. Takže potom jsem se taky dozvěděl, jaké materiály už předsednictvo Evropské rady si sbírá o mně, což vycházelo z nějakých diplomek z filozofické fakulty a z nějakých informací od levicových aktivistů. Jsou docela dobří, protože k tomu jsem se nedostal ani já. Takže pes by ode mě kurku nevzal. No a fakt je ten, že když jsme se o tom dohadovali na plénu, tak už mě ani nenechali mluvit. Demokraté. No, samozřejmě. No. Takže tam je paradox ten, že vlastně největší zastánci toho ultralevicového liberalismu jsou lidi, kteří s ním nikdy nepřišli do styku. Jo? Že jsou to lidi, kteří jsou mladí, jsou ze zemí, který nikdy neměli žádný totalitní režim, nic. A jsou hluboce přesvědčeni o tom, že oni jsou ta spása světa, což je samozřejmě tragédie. Konec konců stejně přesvědčení byli všichni nacisti a fašisti za druhé světové války. V podstatě chtějí ordinovat světu jejich kůru nebo jejich léčebnou kůru, aniž by se toho světa vůbec ptali, jestli tu kůru chtějí. Ano. Tak, ale ty jsi dále zmínil, že se Rada Evropy, Evropská rada Evropy, jak jsi říkal, že to je Rada Evropy. Evropská rada. Snažila zvýšit minimální počet poslanců pro vznik skupiny ze 20 na 32. Podařilo se jí daného zvýšení docílit, nebo jak to dopadlo? Teď přemýšlím, protože tam toho hlasování byla spousta. Uh-huh. Já mám takový pocit, že došlo ke zvýšení počtu zemí na 7. Takže tam byl i tento parametr, nejenom tady počet členů, ale počet zemí. Jo? No to byl to jeden z pozměňovacích návrhů k tomu. Jo. Schválně tak, aby to nebylo možné docílit. Ale stejně tam je pořád otázka, protože my už ty papíry tam máme, tak přece ty předpisy nemůžou platit zpětně. Ano, rozumím. Uh-huh. No, takže já předpokládám, že zase došlo k odložení dalšímu, že se to bude řešit ještě na červnovém zasedání. Tak jako jsem opravdu napnutý, protože, jak říkám, ale když vidím, jaký materiály si vytahují a z kterých zdrojů, tak konec konců to člověk může chtít od socialistů. Že? Tak poslední téma, ze kterého myslím, že dost voličů bolí hlava, nebo rozbolela hlava minimálně. Když se bavíme totiž o skupině ENF, máme tu rezoluci Evropské komise a výboru pro vnitřní trh ENCO, který usiloval o zrušení dvojí kvality potravin. Ale světe div se, proti tomuto zrušení, rozumíme pro zachování standardu dvojí kvality potravin, hlasovali právě poslanci této frakce skupiny ENF. Sylvie Goodim, Jean-Franc Chalk, což je mimochodem ten patří ke skupině Marine Le Pen, francouz libanonského původu, a Joel Melin. K ní se také přidala potom Milen Troščinský, což je europoslankyně také pod skupinou Marine Le Pen. Jsou tu označení znamenkem mínus, takže hlasovali proti zrušení standardu dvojí kvality potravin, tedy proti zájmům zemí střední a východní Evropy. Přijde ti to jako vzor výborné plodné spolupráce, když skupina ENF, ke které se SPD hlásí, hlasuje pro zachování standardu dvojí kvality potravin? Tak pro mě, já jsem to nesledoval, tak musím se přiznat, jo, ale je pro mě zajímavý, že nehlasovali jednotně, což jako je zvláštní, že měli volné hlasování, ale stejně jako AFD, tak prostě ty velké organizace mají křídla, mají prostě určité názorové platformy.
Takže tam prostě asi s tím budeme muset počítat, že prostě jako ta jednotnost není úplně tak, jako je třeba u nás. A ptali jste se jich třeba, proč hlasovali v rozporu s našimi zájmy, tady v rozporu zemí střední východní Evropy? Tak to jsem se neptal, protože zrovna od Marin tam nikdo nebyl v tom Strasbourgu. A co chcete dělat proti lobby obchodních řetězců, které si zachování standardu dvojí kvality potravin vylobovali a pro které hlasovali tři poslanci skupiny NF, ke které se SPD hlásí? Jak chcete tedy postupovat proti lobby obchodních řetězců na půdě Evropského parlamentu po tomto skandálním fiasku? No takhle, my máme představu o tom, že v první řadě obchodní řetězce, které jsou u nás, by měly mít poměrně značné procento, mít povinnost prodávat značné procento domácích výrobků. Protože není možné, aby jsme tady měli zaplavený trh německými jogurty a neměli jsme tady ty české. A druhá věc je... Domácí výrobky jsou většinou dražší než ty zahraniční, to znamená, spotřebitelé by ti asi příliš nepoděkovali. Já si nejsem úplně jist, protože tam je samozřejmě variabilní marže a fakt je ten, že třeba zemědělská produkce u nás, která je soustředěná do velkých farem, do velkých komplexů, agrokomplexů, tak pracuje s jinou ekonomikou než vysoce dotované malé rodinné farmy na západě, protože tam zase ty agrokomplexy nemají. Jo? A já si myslím, že i když to bude možná o pár procent dražší, tak to bude bez pochyby kvalitnější. Aspoň já to vidím, protože když si jdu koupit maso nebo nějakou uzeninu přímo k řezníkovi, kde vím, že to tam přímo vyrábí, tak je to o něčem jiném, než si to koupím v nějakém řetězci a cítím potom na jazyku. Člověk z toho vinařství potom má ten jazyk takový jako opravdu už citlivý. A cítím prostě ty soli a všechny ty chemikálie, které do toho dávají barviva, změkčovadla, aromatizéry, jo, prostě konzervační soli a tak dále. A mě to prostě nechutná. Jo. Takže spíš si koupím míň, ale něco dobrýho. Jo. A taky se dívám na složení, že? Protože když jdu někam něco kupovat, já nevím, kus nějaký šunky nebo něco takového, tak vždycky chci po prodavačce, aby mi dal nějakou šunku, která je z masa. Ano, ale přece jenom si uvědomme, že v poliči SPD jsou lidé, kteří dlouho pracují a nemají čas se procházet dlouhosáhle nějaké příbalové letáky ohledně složení potravin a tak dále. Přece jenom jsou zvyklí vzít potraviny a jít a nemají tolik času ještě procházet jednotlivá různá, řekněme, pekařství, řeznictví, všechno koupí právě v samoobsluze. No, mým snem je návrat v potravinářství k československým normám. Ano, to si myslím, že určitě v rámci těch norem, které byly potom zrušeny v 90. letech. Poslední otázka. V příspěvku ze 6. dubna 2019 ve 23 hodin 8 minut si zveřejnil následující status. Všimli jste si, že ti nejneschopnější bývají obvykle schopní všeho. Konec citace. Když jsme se to bavili o těch různých konferencích pražského klubu SPD, o předsednictvu, místopředsedech a tak dále, koho si tím nejneschopnější měl vlastně na mysli? Tak já jsem spíš asi měl na mysli vyšší levely Evropské unie, protože to bylo krátce, myslím, že to bylo krátce po tom, co jsem viděl, jak pan Juncker mával tou pochodní a málem zapálil tu paní z Afriky, co stála za ním. Možná to také si memento nebo vyjádření signálu pro migraci. A také jsem psal další status, že, ke kterému mě inspiroval jiný status, že vlastně diskutujeme, jaké procento alkoholu můžeme mít za volantem nebo na kánoji. Zatím, abyste mohli řídit, ale zatímco, když chcete řídit Evropskou unii, tak můžete mít alkoholu v krvi, kolik se tam vejde. Takže to mně přišlo takové minimálně nevyvážené, tak jsem to tam taky napsal. Ty jsi tam nevezl do Evropského parlamentu, respektive do Rady Evropy, nějaké z tvých vín, abyste si tam potom eventuálně měli ten alkohol v krvi. To neprobíhalo. No, opravdě řečeno, vezl jsem si jednou, abych měl k večeři nějaký vínko svoje, slušný. Akorát, že mě ho nevzali do letadla, takže jsme ho museli s kolegy vypít na letišti. Jasně. To muselo být docela veselé tedy asi, že? Bylo to příjemné, bylo to dobré víno. Moravské. Takže to by bylo všechno. Poslanec hnutí SPD, Svoboda přímá demokracie a zároveň místopředseda zahraničního výboru Jiří Kobza byl naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Jirko, já ti moc děkuji, že jsi měl odvahu přijít k nám do studia zodpovědět na, řekněme, nepříjemné otázky, které jsme smetli ze stolu tímto. Nějakým způsobem jsme je vysvětlili dostatečnou měrou posluchačům. Tak to já doufám aspoň, že to odstraní ty diskuze nekonečně. Přesně tak, to jsem chtěl docílit. Pořád se
opakují, protože já si myslím, ono totiž takhle je před volbama a samozřejmě konkurence naše politická i ta nadnárodní se snaží vyrecyklovat maximum kde jako koninu, dát do toho jiný barvy, využít to prostě, aby nás nějakým způsobem znevěrohodnila, aby znejistila naše voliče, protože přiznejme si naprosto na rovinu, bojí se nás. Nás vlastenců se bojí. Bojí se nás všichni ti, kteří tady vládli v Evropě posledních 30 let naprosto bez úzdy a bez omezení. Bojí se nás všichni ti ultrasocialisti, ultralevice, extrémní feministi. Bojí se nás prostě lidi, kterým říkáme, tuhle medicínu my nechceme. My chceme zachovat tradiční rodinu, my chceme mít svoje děti, my chceme, aby stát vedl pro populační politiku a ne nás tady zaplavoval migrantama, kteří stejně nikdy nic neudělají, nikdy nepřispějí k rozvoji této země. A my chceme prostě žít tak, jak jsme žili a nechceme, aby nám někdo v jednom kuse říkal, co máme a co nemáme dělat. Nechceme, aby děti si měnili pohlaví ve 12 letech, nechceme chemickou kastraci chlapců, nechceme hormonální šoky pro děvčata, kterým zrovna nějaký aktivista natroubí, že vlastně se mají cítit klukem. Nechceme 73 pohlaví, nám stačí dvě. Jo. A prostě to všechno, co se děje, i ta nekonečná diskuze okolo Kobzy a Vašíčka, takový to jsou jenom prostě střípky, které se nám snaží nasypat do očí, aby jsme neviděli to podstatné, o co vlastně tady jde, aby byla odvedená pozornost lidí od těch skutečně důležitých věcí, protože teď probíhá obrovský boj o zachování evropské civilizace jako takové. Možná tyto volby, které budou do Evropského parlamentu, jsou poslední šancí, protože teď momentálně víme, že na školách probíhá obrovská masírka dětí, kterým je teďko 15, protože jsou to prvovoliči a ví se, že za 3 roky jim bude 18 a půjdou volit. Tak většinou chodí demonstrovat, že? No, aby věděli, koho mají volit, že jo, ty aktivističtí učitele, které měli dávno vyházet ze škol, tak ty jim vymývají hlavy prostě podporou homosexuality, podporou transsexuality, podporou prostě všeho možného. Je lepší chodit demonstrovat za změnu klimatu, než aby vzali lopatičky a šli sázet smrky někam nebo stromy. Brojí proti oteplení globálnímu, ale zřejmě ve škole zapomněli říct, že už bylo 7 dob ledových, kdy se země ochladila a zase ohřála. Jo? A je to cyklický jev, naprosto přirozený, bez lidského zásahu, že je sice dobrý bojovat proti emisím, ale když si to rozmyslí 3 velký sopky, tak v podstatě emise se stanou naprosto zanedbatelným faktorem, protože jsou, i u Islandu, že? Ty jsou schopní, no kdyby se k té islandské sopce připojila Mauna Loa a Etna, nebo někdo takový, že jo, tak máme půlku země koule vlastně pod oblakem, že jo, a veškerý ochranáři by se asi nestačili divit. Takže já jsem chtěl říct touto dlouhou řečí a děkuji, že jsi mi dal prostor k tomu, že stejně jako u těch pěti partají musíme myslet na to, co chceme, aby nastalo a tím způsobem musíme volit, tak zrovna taky u těchto aférek si musíme říkat dobře, pakliže je teďko aféra za 6 neděl před volbama, tak jak to, že se to objevilo teď? Jak to, že teď vyrecyklovali 2 roky starou kauzu předsedy Vondráčka, který si v rozestavěný sněmovně šel zahrát na kytaru, jo? Že vytáhli najednou na Faltýnka něco, najednou Volný začal prostě vznášet nerealistické požadavky, naprosto ujetý. Jak to, že se to všechno objevuje 2-3 měsíce před volbama? Podle pořadu, který jsme právě dělali s Lubošem Volným, Ivanou Nevludovou a Marianem Vojkem, tak oni tvrdili, že ty požadavky, které vznášeli, tak chtěli vznášet právě až po volbách. A i výslovně říkali, že počkejme po volbách, po eurovolbách, až potom teprve se o tom budeme bavit. Tak možná právě tam. Bylo by to férový. No, právě, a to oni se prý snažili dělat. Teď je otázka, kdo tu dohodu porušil, tuto gentlemanskou dohodu, kdy se vlastně usneslo jak vedení SPD, tak i oni tři, že v podstatě ty námitky nebo ty problémy, které oni jaksi verbalizovali, tak budou řešit až po volbách. To teď nechme stranou, ale nezavdáváte právě příčinu nebo munici, nedáváte právě munici nebo snadný terč těmto pomluvám vaše personální rošády ohledně právě Roberta Vašíčka, který byl dlouholetým sociálním demokratem například. Anebo se stýkal s těmito kontroverzními osobami, tak to je velmi potom snadný terč vyrobit nějakou kauzu právě na SPD, než kdyby tam byli čistí vlastenci, kteří za sebou tuto kontroverzní minulost neměli.
jestli tam není ten podíl taky si trošku posypat bohužel popel na hlavu, když se tady bavíme o těch sopkách. Jo. No, ono je to vždycky o tom, že abys kvůli křoví nepřehlídl les. Jasně. Jo. A zase tím, že koukáš na les, tak aby si nespadl do nějakého roští. Jo, to je vždycky prostě jako složitý. Náš možná trochu problém je v tom, že nás pořád ještě není dost. Proto nabíráme další členy, snažíme se prostě nabrat další členy, aby se s náma spolupracovali vlastně na těch tématech, jako třeba klima, voda, sucho, zemědělství, zemědělský zákon, jo, a tyhle záležitosti. Hmm. Takže pokud nám chce někdo pomoct, co nás posloucháte, jste vítáni. Super. Tak my budeme pokračovat dále samozřejmě naším vysíláním, stejně tak jako máme už smluvené čtyři kandidáty do Evropského parlamentu právě z hnutí SPD, se kterými budeme dělat rozhovor, na což se velmi těšíme a budeme podporovat stejně tak jako i ty tvé pěti strany, proti kterým v podstatě jste před volbami, tak i ty v podstatě mají u nás místo. Já proti něm nejsem, prosím tě, to zase obracíš. Já nejsem proti něm, já po nich chci jenom, aby přemýšleli, jak budou volit a proč. To je to, co já po nich chci. Já je nespochybňuju. Smysl existence jakékoliv politické strany tkví v tom, že chce být někam, kam si zvolena. A kdyby nechtěla být, no tak by ani nemusela existovat. Ale měla by mít nějakou aspoň šanci, že tam zvolena bude. Ale strana, která má 100 lidí, tak ta tu šanci má hodně nízkou. I když fakt je, že Úsvit měl 9 členů. A kdy tu šanci má získat, aby mohla být víc členů, aby si jí mohl akceptovat k tomu, že může být zvolena? Přece v mezidobí mezi volbami a do voleb už nepůjde jako pětistrana, ale jako plnohodnotná strana, prostě plnohodnotný hráč. To znamená, máme tady každý rok téměř nějaké volby komunální, krajské, parlamentní. To znamená, tady asi moc toho prostoru není, nebo toho času není. Teď je těch 8 let kritické, kdy skutečně každý rok jsou nějaké volby a já se divím, že to lidi ještě snáší tu nekonečnou kampaň, protože furt je vedená nějaká kampaň, mě to taky zmáhá. Za rok bude, teď bude klid, po zbytek tohoto roku příští budou krajské, myslím, že 2020, že? Určitě, ale my budeme maximálně podporovat. Další kolo senátní, že jo? Ano, třetina senátu, přesně tak. My budeme samozřejmě podporovat maximálně. Takže Jirko, moc ještě jednou ti děkuji, že jsi k nám našel cestu, což nebylo zase tak složité, i když v podstatě jsi cestoval ulicí, která byla zavřená, respektive tunelem, který byl zavřený, takže ta cesta byla poněkud zkomplikovaná, ale přesto děkuji a těším se na příště, až tu konečně budeme řešit ty důležité smlouvy. A co to bylo, řekněme, abychom se vyjasnili určité pozice, abychom smetli ze stolu právě ty nevyřčené spekulace, které brání některým voličům v tom zdravém úsudku, jak to vlastně všechno bylo, tak abychom opravdu karty vyložili na stůl a učinili vše maximálně transparentní, tak jak to má být. No a příště budeme řešit opravdu ty důležité věci, což znamená smlouvy z Evropského parlamentu, které nejsou zase tak až příliš v tom mainstreamu akceptované nebo respektive probírané na každodenní bázi, o kterých skoro nikdo neví. A to je právě tvoje doména, tvoje parketa, takže se těším příště. A to mi musíš dát i potom nějakou kuchařku nebo nějaký recept, abych věděl, co přesně probírat, jakým způsobem, a určitě probereme ty důležité věci. Teď jsi mě připomněl jednu věc o těch nevyřčených otázkách, protože volala mě redaktorka z Hospodářských novin Kateřina Prouzová a ptala se mě, jestli je pravda, že chci být předsedou SPD. Já jsem málem upadl. A ještě si neřídil tady v dobu. A říkal jsem mi, že to teda opravdu nechci. A že se cítím perfektně na tom místě, na kterým jsem teď, tento moment. Jo, takže. Jasně, tak doufejme, že v Hospodářských novinách nevíde třeba právě, že chceš kandidovat na post předsedy potom po eurovolbách, až bude, řekněme, republikový směn nebo konference. U Bakalovi, no tak předsednictvo se bude převolovat za 2,5 roku. Tak jo, za 2,5 roku. A no, to je vlastně stejně, jak budou sněmovní volby. Jasně. Tak jo, takže ještě jednou díky a měj se hezky. Tak já děkuju a přeji příjemný večer posluchačům. Poslanec hnutí SPD, Svoboda přímá demokracie a zároveň místopředseda zahraničního výboru Jiří Kobza byl naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Tento i ostatní pořady si můžete stáhnout nejenom na stránkách svobodný-vysílač.cz v našem rozhlasovém archivu, ale můžete zavídat rovněž i na náš YouTube kanál, kde se můžete stát odběrateli našeho kanálu a tím pádem nezmeškat tak nic z našeho vysílání. Zdraví vás Vítek, který vám přeje příjemný zbytek dnešního večera a těším se s vámi příště opět naslyšenou. Hezký večer.